Logické úkoly, osová souměrnost, cvičení 4. Na obrázku je znázorněn osově souměrný obraz digitální hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Toto je osově souměrný obraz digitálních hodin a co já mám udělat? Tady je osa a já to mám asi takhle převrátit a přečíst, kolik je hodin. Já tady mám ale nějaké si. Co je si za číslo převrácené, nevím. Jak si pomůžu? Už vím. Ve třetím díle Matiskové matematiky je tady na straně 26 pěkné cvičení a to využijí. Čili já si tamto si takhle pěkně napíšu a teď zauvažuju. Tohle se mi překlopí sem a tohle se mi překlopí. Takhle mám to dobře. Mám to do... a podívejme se, co se nám tady vylouplo. Dvanáctka, bezvadný. Takže já už vím, že tady to překlopené bude dvanáct. A teďka, abych to měl správně, tady je osa, jedna mezera k tomu rámečku a ještě dva sloupečky. Takže tady. A teď tu dvanáctku. A za dvojtečkou už jsou nuly. Takže to bude takhle a takhle. Takže u Ačka dokážu přečíst, kolik je hodin, je tam 12 hodin. To Bčko zkuste sami, jestli to zvládnete. Co myslíte? Ale jo, pomožte si, zkuste uvažovat jako já.